Ahoj, člověci. Před chviličkou jsem konečně dokončila ty ponožky, o kterých jsem říkala, že je udělám příteli k Vánocům. Přičemž jsem začala asi 2 týdny po Vánocích, ale má to být jakože k Vánocům, protože takhle já stíhám dávat svým blízkým dárky. Zkrátka, tak nějak jako seru na svátky, pokud mě nic nenapadne a nestihnu to, což se přesně děje. A potom mě něco velkolepého napadne a může to být klidně 3/4 roku po onom svátku, na který stejně nemám povinnost nic dávat. A pak někoho prostě překvapím s obrovskou handmade věcí. Takhle to prostě dělám, ale ty ponožky mě napadly tak kolem Vánoc a věděla jsem, že po Vánocích je stihnu uplést, takže něco takového jsem udělala. Nemám je tady, protože už jsem je odevzala, ale mám je vyfocené, takže je určitě přidám, nebo kdo sleduje můj Facebook, tak ten už je tam pravděpodobně viděl. A říkala jsem si, kočičko, teď točím, teď jsem se tě ptala, jestli chceš za mnou jít. Za chvíli půjdu pustit. Stejně to budu asi nějak stříhat. Říkala jsem si, že přesto, že nechci žádné takové cool sociální sítě, které mi nic nedají, jako je Instagram, jako je TikTok a tak dále. Takže Ravelry, což je pletařská a háčkovací a tak dále sociální síť, kterou mají youtubeři, kteří dělají pletařský content, to bych si založit mohla. Vypadá to celkem užitečně. Jsou tam různé vzory, které člověk může si uložit, stáhnout zadara nebo koupit nějaké jako originální právě vzory a střihy, takové ty hovadiny, tam ti lidi přidávají svoje vlastní, co navrhli a taky se tam dá i přidávat se do skupin a komunikovat o tom. A jedna z možností je udělat tam vlastně virtuální odraz své hromady klubíček a materiálu, takže to je docela užitečný přehled. Můžete si tam dát značku a kolik toho máte. Takže já vzhledem k tomu, že jsem dostala k narozkám loni v létě. Vlastně moje narozky jsou na jaře, to ještě. Leto začíná 21. června, moje narozky jsou vlastně na jaře. No vidíš, ale dostala jsem do lesu kuchyňskou váhu, což je vlastně prakticky dárek, na který já si vůbec nestěžuju, protože zrovna jako na zavolenou jsem řešila tehdy. No, já jdu pustit kočku z pokoje, když tady se mnou nechce být zavřená. A pak se uvidíme při prohlížení mých klubiček a materiálu a možná trošku popovídám o tom, co mám v plánu teďka plést, protože už mám pár představ. A asi z toho bude i pár videí. Tak jdem na to. Já teda nevím, jak je na tom průměrný pletař, návrhář, ale z těch, co mají YouTube kanál a věnují se tomu i na YouTube a já na ně koukám a odebírám je, tak všichni mají problém s tím, že mají strašně moc té příze. Já mám pocit, že mám strašně moc příze, přestože jí mám de facto strašně málo na poměry všech. Ale proč mám pocit, že jí mám strašně moc? Protože mám samý useless trash, v podstatě různé zbytky po babičkách a po mamě, která jednou za 5 let něco uháčkuje. A já se docela vyžívám v tom, že dokážu využít zbytky a odpadky a využít to, co je, a pokud můžu využít to, co je, tak si nebudu pořizovat nové věci. Až na to, kdy už se mi to fakt omrzí a chci nové věci, ale každopádně potřebuju to nějak využít. Přesto mám nápady spíše na to, co dělat s těmi novými klubičky, která jsem si koupila, jak jsem měla to předchozí pletací video. Ale pojďme se teda podívat, co tady všechno máme a nějak si to rozumně zaškatulkovat. To jsou moje kruhovky. Tyto s tím červeným kablíkem jsou nové. Je to značka Čeogu, která je dost dobře recenzovaná. Já se nemůžu dočkat, až je vyzkouším, takže až budu mít něco na 4 mm, tak určitě dám vědět. Výhodu vidím už teď, že se to hezky kroutí. Protože
To jsem nikdy moc neřešila, až když jsem to pletení vytáhla znova letos. Že když pletu na kruhovkách, a já jsem letos nepletla nic na plocho, jenom všecko na kruhovkách a celkově, když už většinou pletu, tak to bylo na kruhovkách, tak ta šňůra je taková strašně tuhá. A když to otáčím, tak ono se mi to takhle kroutí jedním směrem a potom, když ta oka přesouvám tu druhou půlku, že zapletu tu druhou půlku té další řady, tak to musím celé odtočit, odkroutit, protože je to prostě zkroucené a když je to zkroucené, tak tím, že je to tvrdé, tak se to i špatně ohýbá při tom pletení, ale tak to je takový jenom vedlejší ten nějak od 12-13 pletů na tady těch starých srajdách v uvozovkách, ale nějak extra si já to v podstatě nestěžuju, jenom jakože udělala jsem si radost, koupila jsem si nové jehlice, říkám to v minulém videu. Nevím, hodím to na postel, jdeme se mrknout, co tady doopravdy mám. To máme jeden box. To jsou takové malé, jako takové ty zavírací plastové boxy. Mám dva. Nic moc teda, ale jako jsem si řekla, že na skladování dobrý. Takhle nějak vypadají ty zbytky, jo. Jako velká část toho je syntetika, něco je vlna, u něčeho to jde snadno rozeznat, co to je, u něčeho jiného to poznat nejde, žádné štítky od toho nemám. Co nedokážu identifikovat, tak to ani nevím, jak zařadím a zapíšu, nebo co. Pak mám druhou krabici stejnou. Já už jsem to totiž nějak organizovala, takže to není úplně bez ladu a skladu, já si to pokusím takhle vrátit, ale chci si to nejdříve přenést na Ravelry a zařadit. Tady se povaluje příklad něčeho, co jsem pletla kdysi, co mi teďka už přijde absolutně nepřípustné. Tím, jak já jsem strašně moc improvizovala a zároveň se držela jenom při těch nejzákladnějších technikách, které jsem znala, tak je to v podstatě... Je to strašný. Jednak jsem neupustila z toho, že chci tady mít černou a tím, že jsem měla jenom tlustou černou, tak v tom nepohnu těmi prsty. Jednak tady mám obrovské mezery u palce. A to je způsobené tím, že ten palec je useknutý normálně narovno. Což až teďka, když jsem se naučila plést ponožky, tak mám teprve nápad na to, jak ten palec odsadit. Takže tohle je prostě celý špatně. Jako neříkám, že se to nedá dát na ruku, ale tohle je prostě naprosto nůvovská rukavice, kterou bude ještě třeba vypárat. Jo, takže já se nestydím za svou minulost, já to tady ukážu, smějte se mi, smějte, jo. Pořád mám tendence improvizovat, ale když chce člověk improvizovat, tak by měl mít proto nějaký základ, měl by znát nějaké techniky na jejich základě bude improvizovat. Tohle je vyloženě, jak ráda experimentuju, tak jsem experimentovala trošku moc. Sice jsem si všechno vyměřila, ale to není všechno. Tohle se vypáře a přidá, ale až nakonec. Ještě jsem kolem Vánoc u mamy, když se vyklízel můj starý pokoj, tak jsme našli tohle. To byla taky velká improvizace. Dokonce jsem tady motala k sobě vlnu a syntetiku a jako ten barevný mix je super. Je super, že jsem intuitivně pochopila, jak se dělají tyhle jakoby copánky, ale ne ve tvaru copánků. Cables se říká v angličtině. To, když už jsem jednou pochopila, že jsem to dokázala aplikovat po svém, se mi taky líbí a tak dál. Ale nějak mi to taky úplně nepřijde zrovna prezentovatelné. Každopádně toto si asi nechám. A ono to vypadá kvůli jak svině na ruce.
Hele, to vůbec nevypadá špatně na ruce. Akorát to teda trochu kouše. Ale možné řešení je to, že si pod to dám, mám takové fajn návleky ze strašně příjemného materiálu, které jsou právě tež tak nějak pocať, které jsou tenké, takže se pod to vejdou a pak budu toto moct nosit a bude to strašně cool. Takže já si myslím, že tohle se rozhodně nevzdám, že tohle nebyl špatný počin, ale bylo to něco na spotřebování materiálu, tak je to na tom vidět, ale něco podobného bych třeba mohla udělat tady z těch zbytků, ale líp. No nic, takže já to teď odložím. No, takhle vypadá jedno z těch kubíček, co už jsou nové, to mám ještě oddělené. Tu jsou nějaké dvoustranné, 2 mm, 3 mm, je to taková všeochuť strčená do jednoho pouzdra. To jsou pětky a dvojky a různé háčky. I strašně tenké háčky. Já neháčkuju, ale používám háček při pletení na různé věci, na nabírání a když mi spadne oko a takové ty. Ale o jehlicích se tady dneska nebavíme. Ještě mám troje dlouhé s jedním koncem na ploché pletení a ty zůstaly jinde, ale to je teď jedno. Tu jsou další nějaké jehlice tady v tomhle s tom podivném pouzdře, jsou další, jo, jen tak jako, prostě je to všechno strašně staré, ale je to funkční, jo. Jehlice si, myslela jsem, že nebudu do konce života muset kupovat, to teda neplatí, protože některé velikosti vůbec nemám, ale tady jsou třeba ještě háčky, háček, háček, jo. To teďka musím dát stranou. A tady totiž jsou ještě takové nějaké další zbytky. Tam jsou i bavlněné, takže něco z toho můžu ještě použít jako bavlnky, to znamená nadrhání. A to tam možná ani nebudu dávat do toho staše, protože to už bych si chtěla potom zaklasifikovat a zapsat i svoje bavlnky, které mám na pletení náramků. Takovýchhle věcček a to už by možná bylo moc, takže nevím. Ale ty si to každopádně drbnu všecko na stůl. A vyndám tam i ty novější, což jsou tady tyhle, to jste viděli v mojem haulu, v mojem prvním videu o pletení. Ještě nějaká bavlněná příze. Tohle mi zbylo z těch ponožek, tak schválně, kolik gramů to teďka má, jestli jsem v půlce. Já to nebudu asi ukazovat všecko, ale tak, abychom měli přehled. Já si tadyhle vezmu tu váhu. Omlouvám se za nepříjemné pípnutí. Akorát teď se mi tady odvážily minus 3 gramy, protože mi spadlo klubko na to, tak to je nemilé. Dobře, zkusíme to restartnout. Já si tady vezmu například toto. Toto je něco bílého. O čem si myslím, že by to měla být vlna? Dám to na váhu, říká mi to, že to má 28 gramů. A teďka k té Revelry, a doufám, že to bude fungovat, snažím se teďka natočit přes jednu apku svou obrazovku. Tak, a dělám tohle poprvé, takže ze sebe teď jdu dělat debílka především, takže se mi klidně smějte. Zvážila jsem si teda klubičko, zapomněla jsem, kolik to bylo, myslím, že 28. 28 gramů. Dáme si přidat, odkud je. Other nebo nevím. Jsem si jistá, že je to vlna, takže napíšeme si bílá vlna 1. Protože je tu něco jiného, co je tenčí, co taky vypadá jako vlna. A co si budu chtít zapsat zvlášť.
Takže toto bude bílá vlna jedna. A v podstatě bych si k tomu mohla přidat druhou, kterou tady právě vidím, která je v podstatě stejně tenká a je taky bílá. Takže co já udělám, je, že si to zvážím dohromady. Je to nějakých 43. Nevidím tady náhodou ještě něco, co by se k tomu taky dalo přidat. No, ony se trochu liší odstínem, takže to člověk potom jako prostě vidí ty rozdíly, že? Closest color. To bude asi ta, že jo, bílá barva. Je to staré a zažloutlé, ale ta jedna pravděpodobně, protože je přírodní, a ta druhá je, protože je zažloutlá, ale zhruba to bude sedět k sobě, já to nebudu nějak přehánět. K čemu bych to přirovnala? Myslím si, že to bude spíše. Na tyhle věci jako totálně nemám odhad, ale tím, že už jsem s nějakýma lakovýma věcma jako trošku pracovala, tak bych trošičku mohla typovat. Tohle by měla být každopádně fingering, co tady teď mám. Tohle bude strašně moc od oka, ale dáme to takto. Napíšu, že to jsou dvě klubka a že to má 43 gramů. Jo, to je Purskein. Tady je Enter Totals, to bude možná lepší. Dobře, já budu dělat, že je to jedno klubko. Na tom zase tak nesejde, nebudu se v tom zase tak moc patlat, protože dokážu si představit, že tyhle dvě, kdyby byly v tom samém projektu, že ten rozdíl nebude zase tak vidět. Tak, purchase stat to nebudu vyplňovat, protože se to nás netýká, o těchto věcech vůbec nevím. Jo? Takže save your changes and to budu asi mít lepší. Tím pádem tuším, že jo, a tady je přidáváš druhá, takže ano, takže tebe si odložím. Já potom ještě to nějak budu potřebovat všechno srovnat, zorganizovat. Teďka to budu jenom házet na postel, ať v tom nemám zase takový strašný brajgl. Takhle na ukázku, co tady teďka dělám, tak tam hodím i ten Sandnes, abychom věděli. Online store. Dáme si tady ten název. Sunnes Gun. Nám to tady skáče. Store name je optional, ale mám to z Prahy. Jo, URL tam dávat nebudu, to bylo nějak vlna pomlčka přize.cz, tuším. Pokračujeme dále. Choose this yarn, protože je to tady tato, takže ono už to automaticky i nachází, už ti to vyplní, že to je DK, takže se s tím nemusíš patlat. Přesně tak to je. To, co mám teďka v ruce, máme tady ty konkrétní odstíny. To, co zrovna jsem se chystala tam zandat, tak to je Deep Petrol, takže to najdu kde. Mám na štítku, ne na štítku, na tom prostě na tom klubku 7281. OK, ale já to tady nevidím, takže 7281. To bude asi lepší. Jinak to tady máme a máme doma dvě klubíčka, koupeno, kdy, zaplaceno. Už nevím, kolik to stálo, to tam teďka dávat nebudu, ale prostě je fajn, že to tam je. Přidat další. A tímto způsobem já teďka budu pokračovat. Tak já teďka přejdu k webkameře, sice mám debilní osvětlení a naprosto debilní zvuk, ale s tím naším lustrem, který má strašně slabé a žluté světlo, by to bylo ještě horší. A
telefonem, když ho nemám kam dát, tak taky. A doufám, že z toho zvuku něco bude. Sice nebudu říkat nic podstatného a dost toho asi zrychlím. Ale tak já nevím. Chce se mi trochu tlachat, tak to zkusím. Spíš to tak vidím, že si je jenom zvážím a napíšu a že na té Ravelry to udělám jindy, protože v tom úhlu, v jakém to teď točím, úplně na tu obrazovku nevidím, ale tak nějak si poradíme. Až se to bude chtít sestříhat, tak se to bude chtít sestříhat, já nevím. Život je dost komplikovaný i tak, že já tady hodím jenom takový, jakože sfilmuju celý ten proces, jo, toho vážení. A ty nové sannesy, ty, které jsem ještě nezačala plést, tak ty z toho vynechám, protože u těch vím, že mají kolem 50 tisíc, jsem teď zjistila při převažování, že to není úplně přesně, že třeba chybí krám, nebo naopak přebývají tři. Takže já jsem si tady teď vzala papír, kde si píšu ve zkratce to, co jsem vzala, jako podle barvy. Tady jsem dělala ty ponožky, jo, to je prostě. Z toho jsem to dělala, to je bavlna plus pravděpodobně viskoza nebo něco. Tak schválně, kolik má toto. Jo, růžová. 30 gramů. Jinak jako já mám dneska hype, já jsem se dneska dobře rozjela, jestli jste si všimli, že nemám takové přeřeky jako obvykle. A že točím už takhle za tmy, kdy už většinou nic tak zajímavého nedělám, nebo takhle. Tak já nevím, čím to je, ale je to fajn. Vím, že jsem se dala do práce tím, že jsem se styděla. To je, když něco potřebuji dělat a vezmu si den volna, tak se potom stydím a pak se to snažím dohnat. Teď se musím trochu posvítit, abych zjistila, že ne, nejsou to stejné odstíny, ale myslím, že se to ztratí, takže to dám dohromady, nic se nestane. Tenké SZ 52 gramů, já si to tam naházím až potom už mimo kamery, mimo všecko. A už si tady budu dělat svoje a už tady pustím drahouška, který už se tady dobýval. Jsem mu říkala, ne, počkej. No tak jo, tak já už se pak začnu stydět, tak už další ráno se probudím s tím, že už fakt opravdu, fakt musím zabrat a něco udělat. Zítra je uzavírka, takže já zítra potřebuju napsat ještě jeden článek. Jo, to je moje skvostná, nádherná práce. Tady z toho jsem dělala tento svetr. To je akryl. Výjimečně. Další výjimka se syntetikou asi bude, kdybych opravdu chtěla plést funkční ponožky. Ne k televizi jako tyhle, ale funkční ponožky, že tam bude troška nylonu, ale jinak jsem se zapřísahla kupovat jenom přírodní přízy. Ale tadyhle mám spoustu syntetiky, takže dokud ji mám, tak ji využiju. Akryl černá 7 gramů. A takže jo, a co je super, že jsem se konečně dala do psaní seminárky. Jednak jsem vůbec ani nevěděla, o čem mám psát, protože my máme nejdřív vybrat téma a poslat ho ke schválení. Takže já jsem vůbec nevěděla. Byla jsem nějak rozhodnutá, že to udělám podle tomuhle se tady začala přezdívat na svém poznámkovém papírku hnusná bledě modrá, protože je to neskutečně odporná plastová jedovatizna. Tak jsem uvažovala a vybírala jsem to vlastně i podle toho, jestli k tomu existují zdroje, protože etymologie, pokud člověk už není v tom zaběhaný tolik, aby měl doma minimálně tři etymologické slovníky, tak napsat nějaký pořádný rozbor, to jako fakt není jen tak.
na tom internetu toho není tolik, kolik vypadá, že tam bude. Ale tak dneska jsem konečně na něco přišla a poslala jsem to ráno ke schválení a už mi taky přišly knížky, které když jsem nad tím tématem uvažovala, tak jsem tím, že nemám cestu do knihovny, tak jsem si rovnou objednala z antikvariátu knížky. Sice jsem brokejev, ale tohle je poslední předmět tohoto semestru a pokud to nestihnu napsat nebo to neudělám, tak to bude taky tím, že jsem to nestihla, prostě, že jsem už měla málo času. A proč jsem měla málo času? Málo času jsem měla, prosím pěkně, kvůli tomu, že po tom, co jsem 18. ledna udělala poslední zkoušku, tak jsem asi týden nebyla schopná nic školního ani vidět. Přestože jsem se mohla přinutit a měla už bych to teďka z krku. Ale jo, takže dneska jsem si tam naházela nějaké ty už citace těch knížek do toho dokumentu a mám teda už to načnuté a vzhledem k tomu, že zítra potřebuju ještě pracovat, než skončí 31. leden a skončí měsíc, tak to vlastně znamená, že na to budu mít tak týden. A to mi držte palce, protože každou seminárku jsem psala minimálně 2,5 týdne. A tak je to rozkouskované na 9 etymologických rozborů, tak mohlo by mě to bavit, I guess. Jenom vím, že to ještě bude celkem osy na zadku, ale bude mě motivovat to, že to musím stihnout, ale nechci se vystavovat takovým stresovým situacím. Proto jsem se nenarodila. Narodila jsem se proto, že někdo byl hrozně jako nezodpovědný a to prostě se mě vůbec netýká. Takže mě mrzí, že jsem přijala tu zodpovědnost být součástí tohoto světa, ale marný. Tak tohle je moc pěkná zelená, akorát je to taky nějaký akryl. 22. Chci mít všechno černé, ale taky nechci plést všechno černé, protože by to byla nuda plést, ale nechci nosit všechno barevné, tudíž nemůžu nosit všechno pletené. Já ani nechci nosit všechno pletené, ale spíš mi vyhovuje nosit černý textil a pletené věci barevné, jako jsou rukavice, čepice, ty mám barevné. Většinu nosím takové, co jsem si sama upletla. Jako některé jsou strašné, ale některé ujdou. No, tohle jsou teda ty sandnesy, co jsem použila na ty ponožky, tak to je výjimka, to si zvážím, protože nevím, kolik jich zbylo. Zelené zbylo 19 gramů, takže jsem za půlkou. SG. Zelená. 19. A té bílé zbylo 23 gramů. Já jsem čekala, že zbude tak nějak jako zhruba stejně, ale zároveň, že spotřebuji víc zelené a to se naplnilo. Jsem ráda, že se mi povedlo naplést obě a že mi to zabralo jenom polovinu. To vlastně znamená, že mě může akorát štvat, že mi nezbylo 25, protože to by znamenalo, že z dvou klubek můžeš mít dva páry ponožek. Což se teda nestalo, no. Ale jako jo, jen by museli být menší, protože jsem to dělala, že jo, na chlapskou nohu, tak můžu z toho udělat ještě jedny svoje, ale zase nepotřebuju mít bílo-zelené. No. To úplně není moje kombinace barev. Anyway, jdeme dál. To je zase nějaká hnusná plastová. To nazveme speckled hnus. Ten má 11 gramů. Pak tady máme
Žlutý, měkký hnus 5 gramů a to jsou takové, to jsou, já si myslím, že tohle už tam dávat nebudu, tohle jsou prostě scraps, které určitě využiju, ale které nepotřebuji mít zapsané, protože nevím, jestli mi k něčemu je, že mám, jestli mi k něčemu je informace, že mám 5 gramů nějaké bavlnky. To si to spíše přehodím do svých bavlnek, teda to, co je z bavlny. A to, co není z bavlny a hodí se na pletení, tak to si asi teda ještě někam poznačím. A to je asi to, tady ta hnusná růžová. Hnusná růžová 3 gramy. Teď mi asi spadl papír, já nevím, ty vole, pomoc. Hnusná růžová 3 gramy. Jako, že říkám hnusná, když vidím něco, když vidím nějakou syntetiku, to zase jako neberte nějak zle, já nešejmuju nikoho za to, že používá syntetiku, ani to nechci nějak hrotit a sama to používám a nosím, jenom jakoby tady mluvím o konkrétních, z kterých naprosto čiší ta nekvalitnost, kde je to prostě vidět. Tohle byla součást nějaké vyšívací sady, takové, kde máš nevyloženě plátno, ale takovou větší tuhou mřížku a ty do toho nějak prošíváš ty příze a to jsou takovéhle a prostě jako na pohmat poznáš, že nic moc, jako já říkám jako hnusné plasty se uvolňujou, jako myslím si to environmentálně, ale nemusím pokaždé, když vidím jako syntetickou přízi říkat, že hnus, jo, to je taková nadsázka a zrovna tady u těchto to opravdu myslím ohledně konkrétních, které se mi strašně nelíbí na pohled a na pohmat. Které využiju, ale nebudu z toho mít radost. Hnusná červená 7 gramů, no to jsou vyloženě zbytečky. Ty půjdeš do bavlnek, ty půjdeš do bavlnek, ty půjdeš do bavlnek, ty půjdeš do bavlnek. Ty sice nejsi bavlna, ale jsi mrňavá, takže půjdeš do bavlnek. Ty půjdeš do bavlnek. Kolikrát mi ten papír ještě spadne? Hej. No, tahle byla dobrá. Jste sem pletla čepku, kterou se teďka někdy pokusím udělat znova. A tudíž vám ji potom ukážu, je pěkná. Je taková dlouhá, špičatá. Něco na způsob Františka z kouzelné školky. Ale jak říkám, nějak nešťastnou náhodou skončila v pračce, takže je rozežmolkovaná a kromě toho já teďka na ní vidím takové ty nůbovské chyby a vlastnosti, kvůli kterým si jako myslím, že tenhle vzor by třeba stálo za to napsat, ale vyspravit to, udělat to pořádně a nejen tak halabala a taky to uplést z vlny, protože ta čepka jako de facto není vůbec teplá. Já jsem použila nějaký dírkovaný vzor, který je hezký, ale aby se za ty díry vykompenzovalo, tak to musí být teplý materiál, což ten materiál prostě není. Tak teďka tady ta bílá, co je stejná jako ta růžová a ta ještě jedna byla, ale to jsme potřebovali jednu. Ta má 14. Tohle a potom je tohle, to je stejný a pak je ještě ta růžová. Tahle má 8. A z tohohle jsem mamě pletla rukavice. To byly taky takové random a začátečnické. Ale seděli. Mně seděli dobře, myslím, že minimálně jednou nebo dvakrát nebo třikrát je na sobě měla. Už je to dávno, nevím, kde jsou teď, ale to je jedno. 6. Tenká ombre fialová si napíšu. 6 gramů a tady ta černozlatá. Jo, to jsou prostě vyloženě mrňavé zbytečky, jo. Já s nimi pak něco udělám. Teď si ještě se podívám, kolik mám tady toho. To je, když mi pochybilo na svetr, tak jsem
se přinutila koupit ještě dvě klubička akrylu, abych to měla všechno syntetiku, aby v tom nebyl zmatek, když se to bude prát, protože přidat tam pravou vlnu, tak to buď to dám do pračky a pračka to nedá, nebo prostě nevím, jo. Když už tak, ať je to jednotné, sice je to jiné, ale je to stejný materiál. A ten zbytek jsem namotala na to jedno, které mi zbylo celé a váží nám to, prosím pěkně, 123. Ještě si sem hodím to, z čeho jsem pletla vzorky. Z toho jsem pletla vzorek, takže si to zvážím, ať vím. Mám tady 50 gramů, takže vlastně, když si odečteme váhu toho papírku, tak tady bylo více gramů, než se píše, takže to nemusím řešit. Je to 50 gramů prostě. Tohle je to samé, jako co už jsem vážila. A vzorek jsem pletla z toho petroleje, ale pak jsem ho vážila mimo kameru a zjistila jsem, že to dohromady vychází na těch 100 gramů, protože v jednom bylo míň a v jednom bylo víc, takže v pohodě. To je tež to samé, takže to máme všechno, to máme všechno tahle. A tohle je ta Fritz Gun, takže ta by měla mít taky 50 gramů. A má 53, tahle má 52 a tahle má 50, takže to je zjevně ta, z které jsem pletla vzorek a stále nám tu vychází 50, pod 50, protože na tom je ještě ten papír, ale jsem ráda, že mám tak málo příze a nejsem ráda, že mezi ní patří i taková škodná, které když se zbavím, tak nebudu škodná, ale vyhazovat to nechci. Tož tak.